Obecní dům se opět otevírá návštěvníkům a milovníkům hudby, a to hned několika koncerty. Vedení obecního domu připravilo projekt 99+1, který nabídne celkem 4 koncerty. Název vyplývá z nedávno platné restrikce maximálně 100 osob v sále. Postupné vládní uvolňování ale nakonec umožní větší návštěvnost. Mezitím nám vláda postupně rozvolňuje, dokonce v takovém tempu, že nevím, až se bude tenhle rozhovor vysílat, jestli už to třeba nebude 1000+1, ale v tuhle chvíli aktuálně jsme na čísle 299+1, ale 10. června, kdy se odehraje první koncert z té šňůry 4 každou středu, v obecním domě už to bude 499+1. Na koncertech vystoupí slavní interpreti jako harfenistka Kateřina Englichová, houslista Jaroslav Svěcený nebo trumpetista Jan Hesenrl a varhaník Aleš Bárta. Například Jaroslav Svěcený na koncertu zároveň představí velmi vzácné nástroje. Na koncertě zahrajeme právě tu kombinaci, to znamená, že budu hrát na slavné italské nástroje, budu hrát na Stradivariho housle, na housle Giovanni Battisti Guadagniniho a budu hrát taky na Giuseppe Guarneriho, to jsou nástroje zapůjčené ze soukromé sbírky z Londýna. Vedení obecního domu se zároveň rozhodlo formou 50 volných vstupenek na každý z koncertů vzdát úctu pražským sociálním pracovníkům a dobrovolníkům pražského magistrátu za jejich úsilí během koronavirové krize. My jsme se domluvili s Životem 90, který po celou dobu těch nejtužších opatření a té epidemie tak koordinovali pomoc hlavně pro seniory. Je to tedy pro lidi, kteří seděli různě na linkách a vyřizovali horkou linku pro seniory a sociální pracovníky v terénu. Koncerty startují od 10. června a budou pokračovat každou středu až do 8. července. Hygienická opatření se budou podle vedení obecního domu měnit podle aktuálního vývoje situace.